Dobrý den, máme tady dnešní hosta Venuši. Dobrý den. A položíme jí pár otázek. Tak, kolika ta jste planeta ve sluneční soustavě? Druhá. Tak, po kom jste pojmenovaná? Jsem pojmenovaná po řecké bohyni krásy. Tak, za jakou dobu se otočíte kolem své osy? Za 224,7 božanského dne. Tak, dál. Jak jste označována? Jako vnitřní, tak to je končíme.